Jak vám mohu pomoci? Splácet méně, kratší dobu. Ale vy jste u nás podepsal půjčku na 2 roky za určitých podmínek, takže s tím vám nepomůžu. Jak vám ještě můžu? Nepomůžete, tak mu s tím pomůžu já. A jak asi? Mohl by si převést půjčku k nám? A co bys toho jako měl? Splácel by méně a kratší dobu. Sám jste méně kratší doba. Vezměte si půjčku raději u nás. Nově jsme snížili úroky. Airbank. I banku můžete mít rádi.